Jdu s lidi. Jene. Ještě tam nejsme, ale to se neblízká ještě. Jdeme chodit. Ještě kepoje. A pane řidiči, jak se vám jezdí s metrem? Dobře. Jo. No, ale máš tak. A nezlobí cestující? Zlobí. Zlobí, že jo? Když zlobí, tak je mu dám kole. No. Oni se pak bojí, že jo? Jo, a pak to zapomí zase. A zase by. A tady budeme mít zastávku. Zmáčokové kašejka. Koupili si. Ale vlastně. Ukončete prosím výstup na nástup, dveře se zavírají. A jedem. Zase někdo zlobil. Končíme. Končíme? Naše jízda končí. Tak jo. Tak naschle. Naschledanou.